Spark TV. Soutěž. Čau, až do nedělní půlnoci jste mohli soutěžit o těchhle 12 parádních lupenů na Legendy roku. 6 jich máme do Prahy a 6 jich máme do Ostravy. Jako vždy to bylo jednoduchý, stačilo nám poslat správnou odpověď na soutěžní otázku a pak čekat, jestli se na vás usměje štěstí. A soutěžní otázka v tomhle případě zněla, jaký symfonický orchestr doprovodí Legendy roku. A správná odpověď je, Legendy roku v Praze taky v Ostravě doprovodí symfonický orchestr Virtuosi di Praga. Tak teď už víte, jestli jste odpověděli správně a nebo jste mimo hru. Každopádně jdeme rozdávat lupeny. Jdeme rozdávat těchto 12 lupenů. 6 do Ostravy a 6 do Prahy. A to tak, že na každé místo pošleme vždy 3 výherce, tak aby každý si mohl vzít sebou nějaký ten doprovod. Jako první v pořadí koncertů je Praha, takže nejprve rozdáme lístky do Prahy. Prvním výhercem se stává Petr Bohuslav Osek. Gratulujeme, Petře, a tobě ještě navíc posíláme osobní setkání s legendami roku. Tak to je super, to je bezvadný, to jsem moc rád. A další, kdo se ještě podívá do Prahy, je také Jan Juris z Mělníka a Lenka Talerová Mníšek pod Brdy. I vám gratulujem. A teď tu máme Ostravu. Do Ostravy se 24. března podívá Jindra Skácelová Příbor. Jindro, gratulujem a tobě také posíláme osobní setkání s legendami roku. Užij si to. Vážně, no to je super, no tak to já taky děkuji teda, no já jsem nikdy nevyhrála takhle, no tak vidíte to. No. A další, kdo se ještě vydá na legendy roku do Ostravy, je Zdeněk Šmída, Hradec nad Moravicí a Vladimír Buchta, Ostrava Vyškovice. Chlapi, gratulujem. Takže přátelé, užijte si legendy roku, užijte si koncerty, lístky jsou rozdány a vy ostatní už ve středu sledujte Spark TV, protože pro vás máme vstupenky na rockové Velikonoce. Těším se na vás. Ahoj. Spark TV. Metal in action.